Mirku, ty jsi... Pořádně, Mirčo. Tak jo. Děláš to špatně. Má to? No dělej tancu. Dělej. Ale něco jiného teďko. Tancuj s prdelí. Dělej to špatně. Ty to dělej. Mirku, udělej roštět. Ne, to nedá. Roštělej. To nedám přínama, to by se si roztrhl. A bylo by tě vidět mezi noží. Mirku! Hej, ať zatancuje se zadkem. Hele, otoč se, ať zatancuje se zadkem. Třeba tohle. Ještě! Jo!